Ondřej Pospíšil, Klausovic, stáj Boržidovice, připraví se Iva Eisermanová a Tereza Hradecká a já vám ještě dlužím výsledky. Veronika Macánová 1 trestný bod, čas 78,55 vteřiny, Nikola Bělíková 4 trestné body, čas 70,74 vteřiny. Tak je to našponovaný, no. Teda si Ondra musí švihnout. No, radši ať jede za trestné, než za 4. Klausík je veselý. On jede. Hele, běž to trošku, prosím tě, vedle zeslabit, až dojede, jo. Protože tady byla stížnost. A kde to zesílil? Já nevím, já jsem to zeslabovala. Ona ti řekne. Milena? Jo. Já si myslím, že to řve docela. Nemyslíte si to? Nevím. Mně dochází baterka. To vyjde, ale ne na zrzavýho. Jo. Dobrý.